chyb. Zapomněl jsem doma vypnout žehličku. Mír? Lásku? Je to nějaký blbej hippík? Rozhodl jsem se, že chci být pračkou. Od teďka mi říkej velký syn Virku. A tam se pokusím zjistit, co je to Matrix. Ale nejdřív půjdeme pařit. Pane... Bond. James Bond. Jo, Bond. Dal bych si pivo, protřebat a nemíchat. Nemůžeš mi alespoň říct, kolik je hodin? Maj Delfe, my tady řešíme, co nás drží ve vzduchu. A ty se ptáš, kolik je hodin? Co je to za blbou otázku? Nečum z okna a řekni taky něco. Zrada je ještě horší, než tušíš. Nekalými prostředky kříží střety se zlými lidmi. V jeskyni železného pasu se pěstuje vojsko. Pohybuje se ve dne a zdolá i velké vzdálenosti. Starodupánci přijde pro prsty. Ale tohle je přece scéna z původního filmu. Cítím chybu v Matrixu. Asi byl změněn a s ním i scénář. Šmajďáku. Už jdeš zase k tomu oknu? Co máš z toho, že nechytuješ helium? Měl bys to taky zkusit. Myslím, že bys měl trávu na chvíli vynechat. S heliem se to nedá kombinovat. Jo, abych mluvil jako... Velký fousatý uchyláček čuchající helium. Uchyláček? Myslíš si, že jsem uchylák? Za chvíli, potom je to děpko, věřím. Jak to víš? Co ti myslíš? Plíšek říkal, že já se brzo umřu. A sbírám si ty klacky na rakev. Vybírej ty černé. Lépe se z nich řežou trámy a černá zeštíhluje. To jako... Že jsem tlustej? Mně se chce čůrat. To mi taky. Asi už to nevydržím. To dáš. Nejsou tady nikde veřejné záchodky? Rolling Stones mají zase turné. Jabba dabba doo!